Sure. Chápu to správne, že mi z ničeho nic zmizela položka z mého inventáře za víc jak 80 euro. Tohle se fakt může stát jenom mně. No je na čase, abych se s tímto příběhem, který se stal včera, s vámi podělil, takže let's go. Čusev, dámy a pánové, mé jméno je Frajer, pokud mě ještě neznáte, a já vás vítám na svém kanále, kde si dneska povíme něco o tom, jak mě Steam okradl, respektive jak mi bez dovolení, neprávem, bez žádného odůvodnění a hlavně bez žádného varování odebral jen tak nějakou položku z mého inventáře za více jak 80 euro. Pokud se ti video bude líbit, nezapomeň nahodit like, případně odběr, nějaký hezký komentík a my se vrhneme na to. Přeji příjemnou zábavu. No, jedná se o to, že asi před 12 dny jsem si zakoupil jednu položku, jejíž hodnota měla kolísavou hodnotu, ok? Protože ta hodnota někdy byla 0,06, pak stoupla na 40, pak zase stoupla na 50, 90, 100, 120 a pak zase postupně klesala, pak zase postupně rostla a blim, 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 blim. Jo, a tak to bylo prostě uděláno. Já jsem si tu položku koupil za těch 0,06 s tím, že ji následně prodám za tu vyšší hodnotu, jakmile její hodnota stoupne. Logicky, takže jsem na to měl de facto vydělat na více jak 100% de facto. Jenže hnedka po koupi položky, když jsem ji chtěl následně hned prodat, protože najednou byla, hned jak jsem ji zakoupil, tak asi po půl hodině byla ta vlna, kdy její hodnota zase stoupla na nějakých 40 deček, což furt bych byl v bonusu, ok? Tak jsem zjistil, že na ní mám 12-denní ban na tradování. Slyšíte správně, 12-denní ban. Dobře, tak co se dá dělat, prostě 12 dní je 12 dní, musím prostě počkat. Tady mi nepomůže ani Steam Guard, tady mi nepomůže nic, prostě jako bohužel. Po 12 dnech, což bylo právě včera, se mi inventář stal dostupným. Kliknu na položku v inventáři a ejhle, omlouváme se, ale inventář je momentálně nedostupný, zkuste to prosím později. Dobrá, takhle jsem to zkoušel asi do včerejších 11 hodin večer. I po přeinstalaci Steamu, i po celkové aktualizaci databází, po vynulování sítě, to všechno nemělo na tohle vůbec vliv. Takže díky, že jsem včera strávil zbytečné hodiny mého života, které mi nikdo nevrátí. Děkuji, Steame, děkuji. Potom jsem následně si řekl, že OK, zkusíme to další den. A dneska ráno mi zmizela ta položka beze stopy. Ano, slyšíte správně, beze stopy. Bez žádného mailu, že omlouváme se, ale tato položka musela být z důvodu odstranění odebrané nebo tak, žádnou kompenzaci jsem za to nedostal. Jo, že aspoň těch blbých 0,06 euro mi měli vrátit za tu položku, které já jsem dal ze svého. OK. Nemuseli by mi to vrátit, ale stačilo by... Blbej prostě e-mail o tom, že by to museli odebrat. Nic takového, bez žádného toho, prostě, když už konečně ten ban skončil, tak se to ale stalo nedostupné a jakmile se opravila dostupnost, tak ale bez položky. Takže můj výsledný zisk je takový, že mám ztrátu 0,06, jako vždycky. Jak už jsem vám říkal, mé jméno je Frajer, já mám na tohle prostě štěstí a co se týče zisku. Jak se fakt nejde o moji brigádu v letě, tak já prostě nemám žádné příjmy, já nemám žádné zisky, já nemám nic, mě se prostě nedaří, víš co? Já tady 10 let otvírám bedny v CSku, ty blaho, jak největší blbec, pak přijde jeden blbec z další prostě jako vesničky, jo? A ten si řekne, však co je na tom, že jako otevřeš bednu a máš nožík, ne, říkám, jo, když by to bylo tak jednoduchý. Ten blbec si otevřel bednu, aby mi ukázal, že to je jednoduchý a pro něj to skutečně bylo, protože mu hnedka spadl nůže za 300 eček, že jo? Já se o to snažím 10 let, borcovi na to stačilo půl minuta, díky. Ale tady nejsme o to, aby jsme rozebírali toto, tady jde o to, že dokonce
Nejen, že nějaké gambling stránky nás okrádají, ale už i samotný Steam tohle to dělá. Opravdu děkuji moc, za co jsem si to zasloužil. Je to vůbec možné? Můžete vidět, že je. Je to jako včera, co jsem třeba panu Randymu zachraňoval účet od rusáků, jo, který mimochodem jsme nakonec zachránili. Netrvalo to sice úplně nějakou dlouhou dobu, ale zachránili jsme ho. A teď tady tohle. Já prostě chci vydělat a oni mi odebrou položku, aniž by mi tomu dali jakýkoliv důvod, nebo aniž by oni měli jakýsi důvod. Jasně, byla to sice položka v inventáři ze hry, která ještě nebyla oficiálně vydaná, proto ta hodnota by pak se nějak asi klesla, ale já jsem chtěl právě využít toho, že ta hodnota byla tak vysoká. Jako je faktem, že na komunitním trhu už ani ty položky nejsou žádné vůbec, jo, ta jedna dokonce dosahovala i 14 euro, jo, za což máte krásný Dragon Lore, jako jo. Ale, nebo Dragon Lore, no. Myslím, nějak tak se to furt nějak pohybuje. Ale chápete mě. A teď už není ani na komunitním trhu, není přímo ani na Steamu jako předběžný přístup a není to dokonce nikde v inventáři. Takže jestli jste i vy na tuhle hru jménem Bomberman narazili, napište mi to dolů komentářů, zdali s tím máte stejné zkušenosti. Nebo i s jinou hrou, to by hodně pomohlo i tady ostatním, takže pokud máte taky nějakou tuhle zkušenost, určitě napište dolů komentářů, všem rozhodně pomůžete. Díky moc. Já bych vám chtěl ještě jenom taková menší přibečka, jo, sorry. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat lidi za vaši podporu. Aktuálně je nás, jenom pro informaci, 87 odběratelů a do stovky nám tady chybí už jen 13 odběratelů. Aby to bylo přesnější, díky. A těch 13 odběratelů rozhoduje o tom, zdali budeme mít vlastní URL adresu. A víte, co to znamená mít vlastní URL adresu od 100 odběratelů nahoru? To znamená lepší sdílení, ale hlavně lepší hledání, abych se vám už nestratil. Takže stačí, když si zadáte do URL adresy moje jméno a máte můj channel. Přesně tak. Takže to je jenom takhle taková vsuvka, jo? Konec. Takže jo. Já vám samozřejmě děkuji moc za tohle zhlédnutí tohoto videa. Jenom takhle pro info jsem se s vámi chtěl podělit o tenhle krásný příběh a budu se samozřejmě těšit v dalším videu. Takže jo lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nahodit like, případně odběr, nějaký hezký komentík, případně i o tom, jestli jste něco podobného zažili a já věřím, že určitě ano, v dnešním světě možná všechno. A já se na vás budu těšit opět v dalším videu, které by mělo být opět buď to v pondělí nebo v úterý. Takže děkuji moc lidi, hlavně ve zdraví, jo. Ať se tady v pondělí či v úterý opět sejdeme. Pokud mě nesledujete na mém Instagramu, tam se dozvíte, kdy přesně tohle videjko bude. Mějte se a čest!